Dobrý den, opět vás zdraví Jiří Katrušák z www.podvodnipouzdra.cz. V dnešním krátkém shotu bych vám velmi rád představil malé, ale výkonné podvodní fotovideo světlo CameraFish 5000 UVR. Světlo je dlouhé pouhý 12,5 cm, průměr má 5,5 cm a váží, včetně baterie, 490 gramů. Tady na horní straně vidíte centrální vícefunkční vypínač, na zadní straně poutko pro uchycení zápěstního popruhu, na spodní straně uchycení, které je ve dvou variantách, buď tady toto takzvané YS uchycení, anebo tam může být koule na uchycení do systému kulových ramen. Pokud se podíváme zepředu, tak tady dole vidíme dvě řady, celkem 8 kusů videoledek. Jejich celková svítivost je 5000 lumenů a svítí úhlem 110 stupňů. Tady nahoře vidíme dvě parabolky, kde jsou dvě ledky, které slouží jako bodové nasvícení se svítivostí 1000 lumenů a úhel svitu je 30 stupňů. Je to vhodné buď jako zaostřovací světlo, případně při makrozáběrech z velké blízkosti, kdy takový široký úhel svitu nepotřebujeme. A tady v té prostřední řadě vidíme čtyři UV ledky, které slouží při nočních ponorech, když nasvítíte nějaké korály nebo bílé předměty, tak oni tak vystoupí, možná to znáte z diskoték. A pak dvě červené ledky, které víceméně jejich funkce je také jako zaostřovací světlo při nočních ponorech. Co se týče výdrže svícení, tak pokud svítíte videosvětlem, to znamená 5000 lumeny na plný výkon, tak světlo vydrží svítit asi hodinu. A pokud svítíte těmi úzkými 30-stupňovými světly, tak světlo vydrží svítit asi 300 minut. A nyní přejdeme k ukázce funkčnosti světla. Takže stiskem tlačítka rozsvítím světlo v režimu video, to znamená 5000 lumenů, 110 stupňů a svítí mi na 100% výkon. Krátkým stiskem snížím výkon na 75%, na 50%, na 35% a opět zase na 100%. Pokud podržím to multifunkční tlačítko asi 2 vteřiny, světlo se přepne do režimu bodového svícení, to znamená 30 stupňů, 1000 lumenů a svítí v krocích 100%, 50%, 25% a zase 100%. Pokud podržím zase 2 vteřiny, přepne se mi to do režimu červeného světla, které je opět ve třech krocích, to znamená 100%, 50%, 25% a zase 100%. Opět podržím 2 vteřiny a zapne se mi UV světlo, vidíte, a opět je to v kroku 100%, anebo 50% a zase 100%. Pokud opět podržím tlačítko 2 vteřiny, zase se mi rozsvítí video světlo v režimu 100%. Pokud si světlo vypnout, stisknu tlačítko, držím ho asi 4 vteřiny a vypne se. Jinak světlo je vybaveno také bezpečnostní funkcí pro potápěče, kterou oceníte třeba při nočních ponorech, když se vynoříte nebo když se ztratíte. Je to režim SOS a strobo. Jak to zapnu? A to zapnu je tak, teda, že podržím vypínač asi ty 3 vteřiny a vidíte, automaticky se mi zapl režim SOS a krátkým stiskem tlačítka se přepnu do režimu strobo. Na SOS a strobo to vydrží svítit několik hodin. Když to chci vypnout, podržím a je to vypnuté. Cože? Jo, tak zrovna nám kolega říká, že na naší poslední akci se nám s těmito světly podařilo krásně natočit želvu, kosatku a taky kozatku. Určitě jste si všimli, že kolem vypínače je takový průhledný kroužek, který svítí. Ten svítí třemi různými barvami. Pokud svítí modře,
tak je stav baterie 60 až 100%. Pokud svítí zeleně, jako v tomto případě, tak má baterie 15 až 60%. Pokud svítí červeně, tak má 5 až 15%. A pokud bliká červeně, tak má méně jak 5% energie. Světlo je také vybaveno dvěma speciálními obvody. První obvod zabezpečuje to, že pokud světlo nemá dostatek energie, tak se automaticky přepne jenom na 20% světelný výkon. To nastává tehdy, pokud vám začne tady ta ploška kolem vypínače blíkat červeně, to znamená, světlo má méně jak 5% energie, utlumí se jeho výkon na 20% a za 10 minut se automaticky vypne. Takže se vám nestane to, že v noci plavete, svítíte, najednou to udělá a máte tmu. Jo. A druhý obvod, ten je bezpečnostní proti zničení světla, kde světlo je určeno pro prostředí ve vodě, takže které odvádí líp teplo. Takže pokud uvnitř světla teplota překročí 50 stupňů, automaticky se také jeho výkon utlumí na 20% a tím nedojde ke zničení té elektroniky uvnitř. Co se týče použití světla, tak jak už hovoří to, že to je podvodní fotovideo světlo, takže to je předurčuje k využití třeba s podvodními kamerami, kdy na rukojeti si prostě umístíte jedno takové světlo, svítíte. Další možností je třeba uchycení na fotoaparát a využívat to buď jako zaostřovací světlo, případně i video světlo, protože všechny fotoaparáty točí také krásná Full HD videa. Případně pak třeba v použití s akčními videokamerami, kdy opět tady jednoduše uchytíte světlo, točíte, svítíte. Samozřejmě k těm videokamerám můžete dát i dvě světla. Tady to je na uchycení na kouli. Jo. Pak to lze i uchytit třeba i na takový držák, kdy tady zazdáme nějaký adaptér a prostě můžeme mít takto dvě světla. Tak, co se týče balení, co všechno vlastně světlo obsahuje, tak je to světlo samotné, buď teda s YS adaptérem nebo s kulovým adaptérem. Dále je tam akumulátor, nabíječka, popruh na zápěstí, náhradní okroužky a takováto přepravní brašnička. Tak a určitě jste velmi zvědaví, co vlastně takový skvost stojí. Takže standardní maloobchodní cena světla tady s tím příslušenstvím je 16 990 Kč. Protože ale bude zanedlouho štědrý den, tak jsme se rozhodli, že do konce roku toto světlo slevníme o 3000 Kč, takže jeho cena pro vás je nyní 13 990 Kč. Věřím, že se vám naše světlo kamera Fish 5000 UVR zalíbilo a těšíme se na vaše objednávky na www.podvodnipouzdra.cz. Ahoj!